konec ulice, jednopodlažní budova. Nízká, nenápadná. Film podle světového bestselleru. Jste připravena žít ve světle. Jedinečná stavba, která predbehla svoju dobu. A neobyčajný príbeh ľudí, ktorí v nej žili. Karis van Houten, Karel Roden, Zuzana Fialová, Alexandra Borbély. Výnimočná kinopremiéra. Hrozně jsme se odcizili. A já myslím na tebe. Sklenená izba v nedeľu o 22:45 na Jojke.